Tak dneska se dáme ptát na 3 otázky a kdo bude mít nejvíce bodů, tak vyhraje Acne Up gel. Tak první otázka je, jaké účinky má gel od Acne Up? Buď to za A redukuje podrážení a pnutí, hydratuje a rozjasňuje pokožku, nebo za B zvyšuje tvorbu černých teček, a nebo za C způsobuje větší nedokonalosti na pleti. Za A? Ano, správně. Druhá otázka je, jakým způsobem gel působí na akné. Buď to zvyšuje tvorbu kožního mazu, nebo za B pomáhá v boji s aknézní pletí, reguluje mazotok a navrací zdravý vzhled, a nebo za C způsobuje další podrážení a pupínky. Za B. Ano, správně, 1-1. A poslední otázka je, které části těla lze ošetřit tímto gelem. Za A pouze obličej, nebo za B obličej, krk, ramena i dekolt, a nebo za C pouze nohy. Za B. Ano, správně, tak vítěze máme bohužel kluka, nebo teda jsme rádi, že to je kluk, tak vyhráš od nás gel a slečně, aby to nebylo líto, tak od nás dostane vzorečky cleanseru. Takže enjoy!